potíže jako COVID. To znamená, paní, že argumentovat tímto je naprosto scestné. Paní ministryně, to, co jste teď řekla, a tak to rovnou se za to omluvte, jestli druhá světová válka nespůsobila to, co COVID. Tak to, jako jestli tohle fakt jste to schopná říct do kamer televize Prima. Děti chodili do školy. To nebylo dehonestační vůči obětem. Války srovnávat, bavíme se. Být s problémem covidu, to fakt nemyslíte vážně. Učila jste se někdy něco o druhé světové válce? Pane poslanče, kolik měla obětí, co to bylo za tragédie? My potřebujeme zvládnout tu pandemii.